Dámy a pánové, závisláci, v této videohře jsou lidské zdroje dost omezený. Což znamená, že bychom se v minulém díle naučili ochočit si místní naše předky, který nám budou pomáhat budovat tenhle ten krásný svět plný míru a štěstí. No dobře, míru a štěstí možná někdy v budoucnosti, což může být jako v té hodně vzdálené budoucnosti. Nicméně možná se od nás ty opolidi něco přiučej a začnou budovat svůj svět. Každopádně představte si, kam by naše lidstvo došlo, kdyby 2 miliony let předtím, než vůbec někdo začal vymýšlet, že by se něco mohlo budovat, nebo že by z nich mohli být lidi, kteří budou farmařit, místo toho, aby sbírali borůvky a lovili zvěř. No, mohlo by to být zajímavý. Každopádně my ale dneska se podíváme na pozdrav z budoucnosti, kde budeme zase jenom vědecky něco zkoumat, ale pravděpodobně tentokrát už tam bude i dost té války. No a my teda jdeme pozdravit tu budoucnost. Tak jdem na to. Co jsi mi chtěl ukázat? Pane, vyznačili jsme na mapě místa, kam během posledních 4 týdnů dorazily zásilky z Eonu. To je divné. Správně by měly bedny přistávat zcela náhodně. Právě. Ale znova jsme prověřili všechna čísla a žádnou chybu tam nemáme. A pravděpodobnost, že by tohle rozdělení vzniklo náhodně, podle Denisova výpočtu, je menší než 1:10/27. Tak malá, vážně? Takže to vypadá na elipsu a když ji dokreslíme, můžeme předpovědět místo, kam dopadne nejbližší zásilka. To jsem si přál slyšet. Aspoň s 60% pravděpodobností. Což je o 60% víc, než jsme měli předtím. Budeme tam čekat a konečně se tam jednou dostaneme dřív než Rusové. Výborně, Harrison bude mít radost. Johne, něco se děje? Přesně naopak, pane. Naši vědci přišli na to, jak vypočítat, kam pravděpodobně budou dopadat zásoby posílané Eonem. Víte to jistě, Johne? Zkoušeli jsme to vypočítat tady a neměli jsme dost výkonný počítač. To je tím, že tu máme Denise, pane. Stačí mu přidělat na záda sériový port a nerozeznáte ho od počítače. Pokud se nemýlíme, tak můžeme čekat další zásilky u jednoho potoka asi 2 míle na jih od nás. Žádám o svolení vyslat tam skupinu. Je tam ale ruská základna, Johne. Další důvod, abychom tam jeli. Co když tam přistanou naši? Bez nás budou za pár minut mrtví. OK. Pošlu vám tam s Gami pár lidí, aby vás kryli. Vemte si 4 muže a pár těch opičáků. Mohli by se vám tam hodit. Děkuju, pane. Ten optoelektronický výzkum, o který jste měl zájem, bude na Deltě pokračovat. Vede ho Denis Peterson. No, to, což znamená, že Denise Petersona asi sebou vzít nemůžeme. Nicméně, my si můžeme vzít kolik? Vyber si nejméně 1 postavu s postavou dělník a vyber si 1 až 2 postavy vědec. OK, takže potřebujeme hodně věců. No, takže Tima Gladstonea vezmeme, protože budeme sebou mít opičáky, což znamená, že by bylo jako fajn, kdyby jsme měli ty vole někoho, kdo je dokáže držet pod kontrolou. Určitě si sebou vezmeme Lisu a Forsythea. Máme si vybrat jenom 4 postavy, jo, a 1 postava má být dělník. To je jako vážně? To je dost omezený, krucinál, no dobře, dělníka jako... Ty vole, ale mě napadl nápad, okej, okay? Sorry, Forsythe, já se za to strašně omlouvám, že to musím udělat, ale musíme hold z Forsythea udělat udělat dělníka. No a potřebujeme teda ještě jednoho vědce a tohle vypadá, že asi bude jako nejlepší vědec. Nejradši bych si vzal ještě Sully, kvůli tomu, že je výborný mechanik a Bobby ho tady momentálně nemáme, což mě teda trochu jako sejří, protože Bobby je prostě náš chábr, který by měl chodit s náma. No ale Bobby je prostě na betě, no, a tam pomáhá prostě Brownovi vybudovat tu základnu. Nicméně, ty vole, my budeme jenom v 5 lidech. No to jsem zvědavý, jak to tam vybudujeme. Takže jdeme na to. Tak jo, dorazili jsme na místo určení, tak uvidíme, co máme za hlavní cíle. Což je postavit základnu, během 50 minut shromáždit co nejvíce beden, aspoň 500, což mi pravděpodobně sebereme všechno, co najdem. Nicméně zachránit co nejvíc lidí, s tím by mohl být trochu problém, protože tahle mise je tyhle na tomhletom, na téhle úrovni tak strašně random, protože ty lidi padají po celý té mapě, tak doufám, že se mi povede ty lidi zachránit. A pokud někoho ztratím, tak to hold bude prostě
smutný, ale jako život je prostě tvrdý, no. No a shromáždit co nejvíc beden, to by neměl být problém, to už jsem říkal, tak jdem na to. Takže, máme tady momentálně pět lidí, máme tady... Posílá nás generál Harrison, abychom vám pomohli. Počkej, tak proč jsme si měli brát tak málo lidí, když nám pak pošlou další... Halo, opičáci! Ano, ano, připraven. OK, bereme vědce a jdeme si pro dalšího opičáka. Nicméně my musíme ale začít budovat základnu. Pojď, Forzajte, šup. A jedem, první skladiště. A neseru se s tím. Hej, chlapi, slyšeli jste, kam to spadlo? Nejsem schopnej to nikdy přesně určit. Ta rána jako by šla ze všech stran současně. Kdybychom měli správnou elektroniku, tak bychom to zaměřili. Jakmile bude ta optoelektronická laboratoř v chodu, tak se na to budeme muset podívat. No, každopádně opičáka máme tady nahoře. Málem jsem ho přehlídnul, málem jsem šel dál, ale kdyby se nepohnul, tak tam zůstane ty vole úplně neviděn. No, postavíme teda první základnu. A jedno auto pošlu sem a jedno auto nechám v zádech. Pro případ, že by náhodou přišel někdo, kdo by nám chtěl nakopat naše krásné americké jak zadnice. Jak se říká opičákovi, co má v uších banány? Sklapni. Jak si přejete, protože on nemůže... Drž hubu. OK, tohle byla celkem rychlá reakce na Forzajtovo vtípky. Nicméně, jak se říká opičákovi, co má v uších banán? Krucinál, no já nevím, ty vole, jak to, že jsem se to nedozvěděl, tyhle informace? Tak jak to vypadá, Johne? Měli tvoji chlapci pravdu? Naprosto, pane. Teď jsem přijel! Myslím, že by taky. Sice jsme na žádné Rusy nenarazili, ale známky jejich přítomnosti tu jsou. Buďte opatrní, ať je nevyprovokujete k útoku, Johne. Nezapomeň, proč tam jste. Pořád musíme myslet na to, abychom měli krytá záda. Ale než jsme opustili Deltu, tak jsem mluvil s Denisem o dálkově ovládaných vozidlech. Ta by se nám moc hodila. To určitě, Johne, ale dokážeme je postavit. Tvrdí, že ano. Mělo by to fungovat tak, že jeden dobrý řidič by mohl ovládat současně několik strojů. Zní slibně. Máš svolení to rozjet. Děkuju, pane, ale budeme na to tady potřebovat Denise. OK, výzkum na Deltě se bude muset obejít bez něj. A proč jsme to rovnou tomu Harrisovi neřekli? A proč nám rovnou tyhle toho Denise nedal sebou? Chudák teď bude muset ty vole celou tu cestu, ještě někde zabloudí chudák ty vole. Ještě bude muset ty vole jít prostě k nám solo, tak snad nepotká žádný nepřátelé, který by mu chtěli ublížit. A doufám, že k nám dojde. No nicméně ty vole, my jsme tady doslova minutu a už ty vole se nás ptá Harrison. Už se nás Harrison ptá ty vole, jak jsme na tom. Říkám ty vole, teď jsme dorazili a on už ty vole volá. Ano. No, každopádně já bych si možná, když už tady mám ty naše... vědce, tak bych se možná mohl porozhlídnout po nějakých dalších opičácích. Nicméně už máme první bedny, tak začneme budovat trochu nějakou obranou linii. A já mám takový pocit, že tohle opičáka už bych mohl jako poslat dovnitř, že jo? Tak šup, postavím to. Zdraví je na prvním místě. Máme prvního opičáka ochočenýho. Do prdele. Jsem na cestě. OK. Tohle se mi úplně nepovedlo, zase se mi někam poslal. Prdele, opičáku, neser. Zase se mi někam poslal a ten opičák prostě ty vole mi do nich buší. Tak. Dobrý, ochočeno a my potřebujeme další zásilky, ale. Takže šup, jedu. Jedu na ty nohy. Tak, jdeme se podívat, jestli tady náhodou někdy nejsou ještě další. Vypadá to, že první linii obrany máme už hotovou. Teď by bylo fajn postavit laboratoř, aby ty věci mohly někde ty vole fungovat. Ano. Hele! Kurňa, ne, nechte to, kurňa, už ty opičáci zase ty vole pruděj. Tohle prostě není normální, ty vole. Člověk se k tím nemůže absolutně přiblížit. A mám trochu obavy z toho. Neutočte. Tak, hodný kluci. Další dva opičáci na práci, ty vole, já budu, ty vole.
mít takovou skvadru. Naše výpočty ukazují, že by mělo každou chvíli dorazit větší množství zásilek. Díky. Větší množství zásilek, jo? Informujte. No dobře. Tak, jdeme zase o kousek dál, snad ty vole... Musím dávat trochu bacha. Kurňa, proč on nestaví? Stáv ty! Pane? Ano, pane. Tak. Tak co je dalšího? No, tanky by tady snad jezdit neměly, doufám. Jako fakt bych hrozně nerad tyvo momentálně vlítnul tyhle přímo ruským dělům před ksicht. To by nemuselo dopadnout vůbec dobře. Pojď sem, kamarád. Tak prosím, neutoč, buď kamarád, buď kámoš, tak. Hodnej kluk, no každopádně já už nebudu riskovat, já se radši vrátím zpátky. Tady toho opičáka pošleme do toho. A jdem se podívat, jestli někde nejsou nějaký nový zásilky. Ty ale jak si to sere, opičák. No, tohodle toho tady už momentálně nepotřebujeme, nebo jako já si tady nechám ten vehikl, kdyby náhodou, ale vojáka hodíme sem. Tak, opičáci, hezky pěkně, odnášejte matroš. Možná by to chtělo vylepšit tuhle budovu. Problém je, že... Tak, problém je, že ty opičáci sami o sobě jako stavět začít nedokážou. Oni dokážou pomáhat, ale sami od sebe to jako postavit neumějí. Cena, ale jak já to tady postavím? Tak, tohle bude vončo. Rovnou jim to vylepším na optoelektronickou. A jelikož hoši nemají zásilky, tak rovnou začnu vybudovávat tohle. Ano. No, uvidíme, kam se posunem. Jo, my budeme potřebovat ale taky tu naftovou tu. Splněno, pane. Není čas ztrácet čas. Je potřeba budovat. Možná bych to mohl trochu ještě zrychlit. A musíme hlavně dávat bacha na ty nově příchozí. Hlavně musíme dávat bacha na to, až nám přijdou ty vole, až nám přistanou ty nové posily. Aby jsme je někde nezazdili. A aby nám je někdo nevypnul. Ano. Šup, vědci dovnitř a jedu. Makám ty vole jak o život. A musíme postavit ještě naftovou elektrárnu, až to vyzkoumají teda. Ono jim to chvilku bude trvat, ale... Ano, pane. Mělo by to být v pohodě. Co teď? Pak bych možná začal budovat druhou obranou linii. Pane? Ano, pane. Ať tady toho vojáčka taky můžeme zneužít na něco jiného. A hlavně ty sleduj ty vole, kde jsou ty zásilky všechny. Na sluníčku by to bylo lepší. Tak, to bysme měli. A teď tady vezmu opičáky, aby dostavili tohle. A začnu... budovat naftovou elektrárnu. Nesmíme vůbec ztrácet žádný čas a hlavně ty vole, tady musí furt někdo makat. Tady se bude makat, jsem říkal. Žádný flákání. Někdo by mohl pomoct tyhle taky tady tomu cápkovi dostavit tu naftovou elektrárnu. Denisy, kde se tady bereš? Už je tady. Nemohl jsem se vejít do vozu s jedním mastodontem. Ty jsi uštval jedno z těch zvířat? To zrovna ne. Narazil jsem do něj, čímž jsem se zastavil a on mi pak prošlápnul střechu. Tady teda musí stát pojištění auta víc než u nás doma. Vezmu tě do práce, dřív než naděláš nějakou další škodu. Co teda? Očividně ty vole má na... připraveni se do toho pustit. Tak jen do toho, Denisy. Jakmile ta dálkově ovládaná vozidla zvládnete teoreticky, začneme je rovnou vyrábět. Aspoň jednou předběhneme Japonce. No, zase bych se trochu uklidnil. Každopádně, Denisy, koukej ty vole zalíz do laboratoře.
Protože ty mám takový pocit, že jestli ti nechám ještě někde ty vole běhat, tak zase potkáš nějakýho mastodonta. Každopádně tu linii tady musím vybudovat. Tak, opičáci to postavěj. Víte co, tři opičáci na to stačí. Tak, máme elektrárnu jednu hotovou. Ale budeme podle mě potřebovat ještě jednu. Tak, tady ty pomocníčci, šup, jedu. A možná bych... možná bych... Forzajta mohl vyslat, vyrábět. Tak. Není čas ztrácet čas. Ještě jednu, pojď. Ahoj Mrně, dokončili jsme konstrukci dálkově ovládaných vozidel. Výborně, konečně máme proti Rusům nějakou výhodu. Jak to vlastně má v praxi fungovat, pane? Potřebujeme speciální halu na výrobu a opravy, kontrolní věž a jednoho člověka, který to dokáže řídit. Bude sedět ve věži a ovládat několik vozidel najednou. OK, takže do práce. Jo, do práce. Nemáme čas ztrácet čas. Každopádně já potřebuji hlavně postavit tady nebojovej. Až tohle to vyzkoumaj, tak já potřebuji tohle vybudovat. A já budu potřebovat mechanika nějakýho. Budu potřebovat nějakýho mechanika, který mi postaví... Krucinál, budu potřebovat fakt mechanika, který mi začne... Kdo to je? Haló? Hej, přistál nám tady nepřítel v základně! Co se děje? Odhoď zbraň! Kde je Hank a Olaf? Řekl jsem, odhoď zbraň! To pak budu trochu v nevýhodě. Kdo tě sem sakra poslal? Když mám u hlavy pistoli, tak nedokážu mluvit! Koukej se to rychle naučit, nebo to zmáčknu! Johne, máme tady nějakýho chlapa. Není od nás, ale taky nemluví rusky. Co s ním mám udělat? No vyslechnout, musíme zjistit informace, kdo to sakra je. Řekl jsem, odhoď zbraň. Slyšel jsem. Tak to udělej. Jestli něco udělám, tak jedině... No dobře, takže máme dvě možnosti. Buď ho zabijem, anebo ho pustíme. Ale já v této hře už vím, že většinou pustit někoho má mnohem lepší vliv, než ho zabít. Takže, tak, udíkej. Dneska se spodruhý narodil. Náš velitel chce udělat dobrý skutek. Koukej mazat. Vážně? Tak naschle, Jenkyjové. Já ti dám takovýho Jenky, až se ti z toho hlava zatočí. Každopádně, no dobře, no, tak uvidíme. Uvidíme, jestli se nám to nakonec potom vyplatí. Ale já mám pocit, že jo. Ano, pane. Proto to dělám. Na druhou stranu, vy mi tady teď vyskoumáte dělovej přístavek, protože já potřebuji fakt udělat tu obranu. No a mám takový pocit, že jedinýho, koho tady mám jako slušného mechanika, je Macmillan, takže já ho sem šoupnu. Změním ho na to a tady si postavíme radar. Jo. Jo, to chvilku znělo, ty vole, jak když tady něco vybouklo. Ale přitom to byly jenom zásilky, které přistály. Tak, nebojovej máme taky postavený, postavíme pásovej. A Forzajta asi už jako hodím zpátky do vojenskýho. OK, teď se nám zvětšili množství zásilek, který budu přistávat. To je dobře, to je dobře. Tady máme, koukám... Hotovo. Já jsem ty, musím to chvilku... Co se děje, proč to nemůžu zpomalit? Jo, protože mačkám špatné tlačítko, ty vole. Doufám, že jsem si nevypnul nahrávání. No, budeme tady mít radar a já teď potřebuju tohodle toho troubu. Připraven. A oni mi on mi postaví ten dělovej přístavek. Šup, dělej. Mrskej sebou. Dělovej přístavek, ale opičáci, uhněte, ty vole, ať může stavět. Vyběžte tady pro zásilky a... Já tady pak začnu vyrábět děla, abych ochránil tu svoji laboratoř. Připravena. Forzajt už je konečně zase vojáčkem, což mu určitě jako prospívá. A dělejte, už to postavte!
Trvá vám to, ty vole. Jo, a my vlastně musíme, ale aby to fungovalo, tak my tam vlastně musíme mít nějakou jednotku. A na tohle se velice dobře, hoděj opičáci. Který sice... Potřebuji tam ještě jedno dvojitý dílo. Asi radši, jo. Tak, okej, radar máme funkční. Tady ty opičáci, co tady flákají, tak můžou začít nosit zásilky. A co já teď potřebuju? Dodělat nějaký ten výzkum, který tady máme. To mají hoši je naplánovaný. A já teď přemýšlím, co já teď potřebuju. Já budu potřebovat pravděpodobně vozidlo. Já teď budu pravděpodobně potřebovat vozidlo, který mi tady potom bude sbírat nákladní prostor, který mi bude sbírat zásilky. Lehký kolový, no já bych tam dal radši střední pásovej. Ruční řízení ne, dáme tam dálkový řízení a spalovací motor, protože nic jiného nemůžeme. OK, takže ve výrobě je vozidlo a já teď potřebuju... Proč jsem ho poslal tak daleko? Já teď potřebuju tu rádiovou věž, kterou budu ovládat ty vozidla. Tak, tady se mi vyrobí druhý dělo. No a za chvilku budeme, ty vole, plně soběstačný. Ale ty vole, nám nepřistály ještě ani jedny ty posily. To je zvláštní, máme 32. minutu, takže počkej, my už jsme tady 18 minut. Ty kráso, no dobře, no. No dobře. A je, už nám sem jedou první tanky. No dobrá. Potřebujeme tady píchnout, trvá mu to tomu dělníkovi hrozně dlouho. Koukejte makat. Tady je poslední výzkum. A ty už nikam nechoď. Měl bych se podívat, každopádně ten tank přijel sem a zase odjel pryč. OK, dobře, no. My bychom potřebovali jako nějakýho mechanika ještě. Ty vole. Jenom přijel a hned se otočil. Jen mu dejte. Vůbec se s nima nepárejte. Ale tady furt něco, co to je? A? Co pak to tady jede? No, dobrá, doufám, že máme dostatečně velký dostřel na to, aby ten tank mohli zlikvidovat. A to se mi vůbec nelíbí, tohleto. Kam si to jako serou? Já tam nemám, ale já už vím proč. Bože, já už vím proč. Já tam sice mám postavený ty děla, ale nikdo to neovládá. Já jsem trouba. A potřebuji ještě jednu naftovou elektrárnu. Očividně to ty dvě neutáhnou. Jako střílej, no, ale budou mít mnohem menší účinnost. Tyhle další tank, jo? Co teď? To už trochu přeháníte, ne? Já bych měl potom tyhle taky ty věže opravit. Ale počkám si, až ten tank bude zničený. Teď se tam úplně jako to plácat nechci. OK, už jedou pryč. Já jsem taky tupec. Já jsem tam jak vocas ty vole udělal děla, ale nedal jsem do nich nikoho, kdo by je ovládal. To se mi velice povedlo. No každopádně, počkej, ale ty už mají... Je z nich někdo dobrý mechanik? Ano. Jo, pěkně. Tak nic, no.
Takže vědci půjdou hnesky, vědci půjdou hezky pěkně skillovat mechaniku a já budu muset hold. Sadím se, hele, že potřebujete zahradníka. Už jednoho máme. No, zahradníka nepotřebujeme, ale mechanik se nám hodí jak sůl. My jsme klikaři, hele, McMillan nahodím sem. Ano, pane. Ok, tak každopádně to jsou první pane. Posily. Tank jsme zlikvidovali, tady je všechno hotový. My potřebujeme McMillana, aby zalez tady do té budovy. Ok, tak se podíváme, jak se ta věc ovládá. A potřebujeme tady změnit... OK, žádné Ferrari to není, ale jede to. No, tak buď rád alespoň za něco, ne? Tak, tady opičáci nemají nic na práci. Koukám, že tady je všechno hotový. Přemýšlím, jestli potřebuji ještě něco vybudovat. Ale momentálně očividně nebudou mít moc nic na práci opičáci, protože zásilky už budeme sbírat nákladňákem a já bych momentálně možná začal vyrábět něco, ty vole, válečného. Dvojité dělo, střední pásový, dálkové ovládání, spalovací motor. Tak, vyrobíme aspoň dvě ty děla. Hej, kam jedeš ještě? Tady máš ještě jeden vozejk. Každopádně něco s opičákama teď. Možná bychom mohli postavit ještě jednu tu věž. Možná by vůbec nebylo od věci postavit ještě jednu věž. A tu bych udělal rotační. Jo, běž odvíz ten náklad, McMillané. Zatím to jde pěkně. Máme ještě 27, nevím, co tady budeme dělat 27 minut, ale dobře. Ano, pane. Hlavně musíme dávat... Co tady dělá ten Vojcl? Co se tam prochází, ten Vojcl? Ano, pane. Pane. Tak, máme další vozidlo, ale možná by to chtělo dalšího mechanika. Ano, pane. Pane. Potřebujeme dobrýho mechanika, který bude ovládat to auto. Musím se podívat, jestli tady máme nějaký zásilky ještě. Co ten voják, ten tam bude jako trčet? Kurcinál, s opičákama pryč. Sem hodíme rotačák. Co se dělo? Jsem slyšel opičáky nějak kvičet, ale ty vole vůbec ne... Hele, teď my tady nemáme dodělanou tu naftovou tu. Jsem to ty vás zpomalil trochu moc. Aj ta krajta. Znič ho. Jo, vypadá to, že dáváme tomu tanku mnohem víc než on nám. Prkínka. OK, nech ho bejt, ať si klidně jde do hajzlu. Akorát budeme potřebovat dalšího opičáka, který si vleze do toho. Dorazil jsem na místo určení, aspoň doufám. No nepovídej. Daleko. Ukážeme vám cestu. Provedu, pane. Provedu. Hele, zatím ty vole, já mám obrovskou kliku, u mě ty jednotky přistávají tady. Protože dřív ty vole nemám pocit, že by to bylo takhle jednoduchý. Dřív vždycky přistávali tady a tady a tady a všude možně. Doufám, že to tak taky zůstane. Provedu, pane. Co se to děje? Ty jsi zraněná. Honem, musíš se nechat ošetřit. Nejdřív mě poslouchej. Přepadli naši zápasníci. Naši jsou všichni mrtví. Rusové se zmocnili Eonu? Nebyli to Rusové. Nevím přesně, kdo to byl, ale rozhodně se vyznali v tom, co dělali. Prostříleli se dovnitř, postřelili mě, ale podařilo se mi dostat se do Eonu. Vypadá to na ty žoldáky, co jsme tu zahlédli. Já vím, že vám sem zásoby nedocházely tak, jak jste potřebovali. Ale teď už přiletí jenom to, co je na cestě.
Peter Schiller byl poslední, kdo byl odeslán. To je úžasný. Zrovna když jsme přišli na to, kam zásoby spadnou. Pojďme, ať tě dají trochu do pořádku. No tak snad to americká armáda dobije zpátky, ne? Každopádně nám tady něco přibylo. Johnův osobní úkol. Nedopust, aby se Joan něco stalo, neboj. Joan bude naprosto v pohodě. Dobře. Ale taky by bylo dobrý, kdyby ji někdo vyléčil. Problém je, že my máme všechny doktory tady. Připravena. Připraven. Každopádně se mi odpojili samozřejmě vozidla, jak jinak. Macmillana zapojíme do toho. Ano, a toho druhého mechanika, tomu dáme ty bojové tanky. Pane, ano, pane. A každopádně budeme potřebovat, abyste to opravili. Ano. Tak, tohle ten dělník, já ho hodím zpátky sem. Ano, pane. Na sluníčku by to bylo lepší. Uděláme z tebe vědce a ty pojď vyléčit Joan. A opičáci, co tady blbnete s těma zásilkama? Modníst. Ty mechanici jdou kam jako? Jo, oni chtěli opravit ten tank. V pohodě, to nemusíte opravovat. Možná by se tohleto vozítko, který je úplně k ničemu, mohlo rozebrat. A opičáky pošleme sem. Ty vole, já těm opičáků mám, ale. No a tyhle ty dva teďkom pošlu zpátky do dílny. Další útok. Oni nedají pokoj. Oni prostě nedají pokoj. Očividně ne. Útok! Zničit ten tank! Kurňa. OK, to bylo trochu intenzivnější, než jsem čekal. Připraven. Dobře, pane. Dám si to, pane. To prkínka, já jsem to věděl, že to nestihnu. Ano. Dobře. To jsem to věděl. No nevadí. Dobře. Ano. Chtěl jsem ty tanky ukrást. Což se teda... Oni útočili i na druhé straně. Pane, máme spoustu práce sami se sebou. A teď se máme ještě starat o tu Fergusnovou. Jak to myslíte, seržantko? Chcete říct, že ji máme nechat zemřít? Říkám, že nastaly těžký časy. A měla by pracovat jako všichni ostatní. To bude, ale až se uzdraví. Navíc není voják, ale jedec. Už teď máme na krku víc lidí, než je zdrávo. Tohle je bojová situace. Pochybujete snad o správnosti mého rozkazu, vojáku? Ne, pane, já jenom... O tom, jak a čím zaměstnám lidi, kterým velím, rozhoduju já a jenom já sám. Je vám to jasné, seržant Kolosnová? Ptal jsem se vás, jestli je vám to jasné. Ano, pane. No dobře, aspoň tohle jsme si ujasnili. Lisa prostě mi nebude kecat do mýho velení. Tak. Parchante, tebe zlikvidujem a pojedem si pro zásilky. Jo, kdyby tady nějaký byli. Jo, tady taky probíhal útok. Koukám, ty vole nějak přitlačili, ty vole. Ok, samozřejmě všechny zásilky už jsou vyzbíraný. A já musím svoje tanky stáhnout, abych je opravil. Haló, je tu někdo? Nějak tu nemůžu najít žádný ukazatele. Kdybys je našel, byli by v Azmuci. A do prdele, no. Radši sebou pohni. Připraven. Tohle není úplně jako příjemná situace. Uf, dobře. Ano, pane. Stihl jsem ty vole z toho vybruslit. Ale pořád nemáme ty zásilky, krucinál. Ano, pane. Ano, by to bylo lepší. Připraven. Přemýšlím, jestli by se ta základna dala zničit, ale to není předmět našeho úkolu.
Každopádně máme dalšího Vojcla. Tak, a mechaniky vezmeme, ať opravujou. Ať jsou nám užitečný. Připravena. No ale zásilky nikde. To mě trochu trápí, jako, děvčata. Máme všechno vyzkoumaný? Jo, máme. OK. Tak co jako, my teď jako čekáme, my potřebujeme sebrat ještě 104 beden? Himmel, Herrgott. Máme na to teda 17 minut. Koukej zalíst tyhle vojáčku tyhle do bunkru. OK, musíme rychle tyhle ty zásilky sebrat, než je sebere někdo jiný. Pofrem. Tak. Tak se mi to líbí. Každopádně tyhle zásilky tam nejsou, co? Dal bych si pivo. OK, dobře. Kam to jedeš? Tohle bylo hodně těsný. Jdeme dotankovat. No já chápu, že se nudíte, ale my teď jako nemáme na práci nic jiného, než... než sbírat zásilky. Ty vole, ještě 15 minut. Každopádně by bylo fajn, kdybych ty vole našel ten nepřátelský nákladák a zlikvidoval ho. Kde pak ten nepřátelský nákladák může být? Tady je! No, kamaráde, ty už nikam nepojedeš. A ty už mi tady hlavně žádný zásilky krás nebudeš. A je to. Mám nedostatek paliva. Ej. Kde pak se koná ta party? Ano? Sakra, OK, další. Tyjo, kolik jich ještě přijde? Ano? Dobře, pane. Naštěstí zatím dobrý. Kam jedeš? Jo, on je už plnej. No dobře, no, tak asi nic. Hele, super je, že jsme zničili ten nákladák, protože oni teďkom z nějakýho důvodu neumějí vyrobit novej. A tím pádem my tam teď budeme mít vlastně absolutně volný pole působnosti. Nemáme Beňo. Himmel, Herdek, Donnerwetter. Jak já do toho dostanu benzín teď? Pravděpodobně opičák může vzít barel. Jo, a natankovat to. Jo. Tak. Teď už to auto jenom dotankujem. Opičáci mají konečně nějakou práci, konečně nám přistaly tak nějaký zásilky v základně. Auto je opravený, vydáváme se na další misi. Mise ukradni všechno, co najdeš. Nebo spíš seber, ukradni. To asi jako nekradem, protože to jsou zásilky, které si posíláme my. I když některé ty zásilky pravděpodobně posílají i Rusáci. Každopádně by mě zajímalo, jak poznají, jaký zásilky jsou od koho poslaný. A jestli náhodou jedna nebo druhá strana nemá náhodou ty zásilky kvalitnější. Připravená. Mechanici nemají nic na práci. Možná bychom mohli poslat ty naše tanky na obranu toho našeho nákladňáku, protože my teď pojedeme do nepřátelského území sebrat zásilky, tak doufám ty vole, že nám ten tank nezničej. Tady ještě spadly zásilky, ještě tohle seber. Jo, on už je plnej zase, jo. Jak se mu to povedlo? Halo? Někdo po mně střílí, nebo se mi to zdálo? Tam opičáci tady mají zase zásilky a zase na to úplně prděj.
Možná to je tím, že jsem jim řekl, ať se nehejbou, no, dobře. No každopádně ty vole, nám přistálo kolik? Asi 4 nebo 5 lidí nám tady přistálo. Já zkusím... Zkusím ty auta opravit. Možná se mi to povede, možná ne. Frga s novou pošlu možná opravit tohleto auto, který je víc zničený. Sem nahodím tanky, aby hlídali pozičku. A ty tady na co čumíš? Koukej makat. Ještě 7 minut? Ty vole, proč je ten čas tak dlouhej? Jsem zvědavý, jestli nám náhodou nepřistane ještě nějaký nováček. No, jako nechtěl bych se moc přibližovat těmhle zásilkám, protože ty vole, ty těžký dělá jako bolej. Ne, že ne. OK, tanky jsou opravený. Když myslíte, pane, pane. Tak jdeme rozebrat. Šup. Oni mají stejně zbraně, kterými jako vůbec nevyužijem. Ano, zkusím to. No vypadá to, že my jsme solidně jako blízko ke konci. Máme mít aspoň 500 beden a máme jich 881. Ty kráso, my máme takových beden, že nebudeme vědět, co s nima. Ještě jsme tady zachránili hromady lidí. Žádné větší dodávky neočekáváme, ale potřebujeme, abyste zůstali na místě a potvrdili, jestli jsou naše výpočty správné. Okej, v pohodě. Ještě chvíli tu zůstaneme a pak vám řekneme, co se tu dělo. No, vypadá to, že oni nepostavili prostě novej ten nákladák. Což znamená, že prostě oni teď momentálně, no, dobře, stavějí pořád tanky, což by mohlo být nepříjemný, ale já ty opičáky prostě jsem ochotnej poslat. OK, ale tady nic není. Tady je akorát tohle, ale tam... Jak to, že po mně nestřílili ty děla? A co tam dělali ty tanky? To jsou nějaký tanky připravený jako na útok? Už tam nechoďte, už tam nic není. Hoši. Už jste svoji práci odvedli. No a my už máme přes 1000 beden. To si naše vedení nedokázalo ani představit, že bych to takhle dobře zvládnul, tuhle misi. Já mám takový pocit, že jako já už nikoho posílat nikam nepotřebuju. Já hlavně nevidím žádný zásilky, ke kterým bych jako mohl se dostat vůbec. Takže teď si prostě počkáme 3 vteřiny a jsme tam! Každopádně, dámy a pánové, další mise splněná. Koukám, že jsme získali achievement, nebo dokonce 2 achievementy, že jsme zachránili všechny a ten druhý teď nevím, co to bylo. Každopádně jenom proto, že mají neskutečně dobrý velení, což jsem já a můj kámoš John McMillan. Takže dámy a pánové, mějte se fajn, doufám, že vás tenhle díl bavil, tenhle byl trochu akčnější a trochu jsem se bál, že ty vole budeme mít smůlu, že nám to prostě bude házet cápky ty vole tam, kam nechceme, aby nám je to házelo. Ale naštěstí jsme měli kliku, takže mějte se fajn a těperos, bambinos.